No, ahoj, dneska si zahrajeme Minecraft, no a Minecraft je moje oblíbená hra, hrál jsem ji už od 5 let, ale to je snad, že teď je mi 7, takže moc toho nezměnilo, no. No a já jsem slyšel, že lidi na YouTube, co natáčí videa, třeba jako můj oblíbený YouTuber Ment, oni si vydělávají peníze, no a já bych si chtěl koupit nějaký tričko, takže dneska si zahrajeme Bad Wars na serveru GameTeam.cz a bude to zábava, že já jsem takový nový na tom YouTube, takže já tady toho moc neznám, no a asi můžeme jít na to. Já se tady přihlásím. No, takže, tady je Bad Wars. Já se omluvám, jakože, já musím držet mobil, že to je taková, že já, oni, YouTubeři mají takovou tu tyčku a do toho se mluví a ona to potom dělá zvuk v počítači, no a já to musím dělat mobilem, protože já tu věcičku nemám, no, tak teda si zahrajeme tady Bad Wars a no a tohle je moje oblíbená hra, že Bad Wars, no, tak můžeme jít, no, tady je, slyšel jsem ve škole, že tomuhle se říká parkour, a kurva. A tady se mě až někdo ptá, nevím, že kolik je mě let. Sakra. Tohle je to hodně těžké. Já jsem slyšel, že můj druhý oblíbený YouTuber Marvex, no, on je v tom, tohle slyšel, slovo jsem taky slyšel nějak ve škole, říká se tomu skill, a slyšel jsem to od osmáku, že on ten skill, že je takový, že to je taková věcička, no a to znamená parkour, no, tak tady vidím, že to je, že to trvá hodně dlouho, ale já nevím, jak se stříhá. Sice jsem to vystříhl tam na začátku, ale teďka jsem to zapomněl, protože jakože tohle je takový aprílový video. No, chápete, že samozřejmě to je aprílový video. No, takže tahle ta hra nám už za chvilku začíná. No a tohle to je moje oblíbená hra, že oblíbená hodně, no a na oběd jsem měl rýži a jakýsi curry s masem. Ano, slyšel jsem v jednom videu, že byl takový jakýsi trendy, že ježiši, že ono existuje slovo trendy, no, no, takže já si tady vezmu já nevím, co se tady děje. Je to takový divný. No,
Takže teďka ještě začneme stavět a kurva, no. Tak tohle dopadlo špatně. Já doufám, že jste si tohle moje první video ze hry mojí oblíbené Minecraft užili. Já doufám, že se budete dívat i na moje další videa. Rozhodně si bych rád chtěl takovou tu třubičku, do které se mluví. Uvidíme se u dalších videí a naschledanou. To se říká starým babičkám, který chodí ve výtahu, ale mně to je jedno. Já nevím, jestli jste třeba nějaká stará babka, co tohle sleduje. OK. Naschledanou.